Okno můžete zastínit různými způsoby. Závěsy, roletami a nebo třeba integrovanými žaluziemi. A o této poslední variantě nám víc poví inženýr Milan Chromý. Dobrý den. Dobrý den. My jsme si před 5 lety v pořadu Rady Ptáka Loskutáka povídali o integrovaných žaluzích. Co se všechno za tu dobu změnilo? Tak za tu dobu se změnilo hodně. Oni už tehdy byli integrované žaluzie hodně pokročilým výrobkem. A dneska jsme zase pokročili o krok dál a jsou v tomto oboru jisté novinky. To znamená, že dneska žaluzie dáváme do trojscale izolačních samozřejmě a máme k ním tepelně izolační rámeček. To znamená, že dneska neovlivňují tepelné vlastnosti skel. Samozřejmě nabízí několik variant ovládání. To, co jsme si představili před 5 lety, bylo manuální ovládání takto magnetickým ovladačem. To už známe. Ano, čili takto se ovládá ruční ovladač, který přes sklo přenáší magnetický moment a ovládá žaluzii. Žaluzie se dá jak naklápět, tak vytahovat. Dobře, tak teď nově, jaké máme další možnosti ovládání? Tak dneska jsou k dispozici široké možnosti ovládání a zejména to nejnovější, které spočívá v naprosto nezávislém ovládání motorem. Ano. Tady tento systém sestává z několika jednoduchých prvků, které se nainstalují na sklo velice jednoduchým způsobem při výrobě okna, popřípadě při jeho instalaci. A tyto prvky zajišťují nezávislé ovládání na jakémkoliv elektrickém rozvodu. Z jakých prvků se tedy skládá ovládání? Ovládání je složeno ze, řekněme, 3 základních prvků. To znamená motor v samotné integrované žaluzii, pak je to akumulátorový člen s dotykovým panelem, který zajišťuje samotné ovládání. Dále pak je to fotovoltaický panel, který je na vnější straně skla. Takže celé je to propojeno a tím pádem to hezky funguje. Celé je to propojeno, fotovoltaický panel neustále dobíjí akumulátor, a to znamená, že uživatel má dostatek energie na ovládání. A co když nám slunce přímo nesvítí? Bude nám ovládání fungovat? Tak to, aby sluníčko nesvítilo, se nestalo už několik milionů let. Ono maximálně mezi něj a nás se postaví mrak. Ovšem světlo zůstává, toto světlo stačí na dobíjení akumulátoru. Když se tak dívám ještě vedle, máme dálkové ovládání, to taky můžeme využít? Samozřejmě, dálkové ovládání dneska zhusta se využívá při ovládání jakýchkoliv elektronických zařízení. A navíc tento dálkový ovladač nám umožňuje ovládat několik žaluzí najednou. Čili můžeme si zvolit množství kanálů, ke každému kanálu přiřadit určitý počet žaluzí a ty najednou ovládat. Kdybychom měli říct ty hlavní výhody integrovaných žaluzí, tak jaké by byly? Samozřejmě hlavní výhodou integrovaných žaluzí je bezúdržbovost. Ano. Navíc fungují stejně tak jako venkovní žaluzie. To znamená, že opravdu stíní i světlu, i teplu. Ano. Na rozdíl od třeba interiérových žaluzí, které stíní pouze světlu, nikoli v teplu. Další nespornou výhodou je to, že není potřeba dělat další dodatečné elektrické rozvody pro napájení a ovládání žaluzí, protože veškeré rozvody jsou součástí okna. To znamená, že uživatel šetří a přitom pořizovací cena vychází podobně jako cena venkovní žaluzie. Pane inženýre, děkuji vám moc, mějte se krásně a zase někdy na viděnou. Budu se těšit, na viděnou. Tak vidíte, technika jde neustále kupředu a já jsem upřímně ráda, že jsme si mohli představit tuhle elegantní a nadčasovou variantu.